Byly jednou dvě budky. Ale nebyly to obyčejný budky. Byly začarovaný. Byly to kadi budky. A nežila tam Baba Jaga. Ani děti zavřený v chlívku. Žili tam dva hodný lidi. My dva. Víš, čím bych chtěl být, když bych nebyl člověkem? Čarodějem, abys mě vysvobodil. Tatínkem. A byl bych pořád jen s tebou. Byla by to velká láska, jako v 7. A.